strašně se jíčko seči. Dej to tady napravo. Jezdu pán Bel. Vyvědomí, komunikoval všechno, jo. Ani si nestěžoval, ale... Tam je někdo zprava. Ty dveře nepůjdou, tady to je cesta. Jak vypadá ten pán druhej? Je v pořádku. Nemluví anglicky? Mluví anglicky. Nic mu není, jo? Ne. Už je, zkontrolujte, jestli teče něco. No, teče, jo? Teče, jo? Nějaký volej, ale to asi. Jo, to bude to.